Takže dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Super kočky. Takže dneska budeme natáčet, jak jede do svého úžasného bájozámku. Brum, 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 brum. Už jsem tady. Ten, ten, ten. Tak, teďka jdu po svých úžasných schodech. Běž nahoru. Když jsem malý. No, tak tady vidíte, jak je na balkóně. A myslím, že se jí to líbí, tak teďka půjdem na houpačku, veď? Jo! Jak se nám to urvalo? Tak to opravíme. Jsi těžká. Tak to opravíme. Houpy, houpy! Takže, běž. Ten vidí dnes její krásnou prdelku. No, takže tohle vidíte, když máte takovýhle morčátko, no. Takže u dalšího dílu... Ježiši Maria, není to vlastně, ty jsi blbá. Jak nám padla trošičku. Hrozo! No takže u dalšího dílu Super kočky!